Michale, v týdnu jste se objevil na tréninku rytířů, teďka už jste odehrál první zápas, tak jak tady ta spolupráce vůbec vznikla? Tak vznikla tak, že jsme se přestěhovali s rodinou do Prahy a spojili jsme se s Jardou a bavili jsme se o nějaké spolupráci a myslím, že jsme domluveni na všem, mělo by to teď klapnout podpisem. Takže můžeme počítat třeba, že vás příští pátek uvidíme v Třinci v dresu rytířů zase? Pokud všechno bude tak, jak má, tak budu v pátek normálně hrát a budu celou sezonu. Bavili jste se už třeba o vaší roli v týmu, kde jste jeden z těch nejzkušenějších hráčů? Tak ta role je asi daná, no. Člověk musí něco předat těm mladším klukům a prostě dát ten manžel jenom dohromady a myslím si, že když budou všichni dělat to, co mají, takže budeme hrát dobře. Poslední dvě angažmá jste hrál v Kometě Brno a ve Spartě Praha, což jsou oba týmy s velkými ambicemi. Teď je to naopak nováček extraligy, tak co to očekáváte? Co vám tohle může dát, je ta motivace? Tak motivace je určitě hrát dobrý hokej, pomoct tady klukům a hrát to pro lidi, protože hokej se hraje pro lidi a prostě držet se v nějakých patrech, které jsou bezpečné. Dneska jste se aspoň nějaký době vrátil do zápasového tempa na ledě, tak jak jste se cítil? Tak samozřejmě první zápas je to něco jiného, ale musím říct, že to bylo docela v klidu.